Tak ahoj a dobrý den. Dneska velice improvizovaně zdravíme u dalšího dílu podcastu Sport Life. Rozhovor, který bude následovat s Honzou Koukalem, jsme přetočili, takže ten dostanete v dobré, tradičně vysoké kvalitě a naše úvodní povídání s Vildou se musíte smířit takhle. Je to dělaný přenos asi přes půlku planety. Vinohrady, Indický oceán. Tak je to teplo, je to dobrý. No, jsem tady hele, je to teplo. Je tady v Praze asi minus dva nebo minus tři. A já... Odsaď dolů jsem Tomáši nahej, takhle. Já myslím, že velice neortodoxní styl nabírání faninek. Ale jenom jsem chtěl říct, že teplo závidím, protože až skončíme, tak jedu do Strašnic hrát venku nohejbal v téhle zimě. Vůbec nevím, jak to zvládnu. No a... Tak tady je 30. No, hezky. Tak tady minus dva, minus tři a to teprve začíná. Tak. Noc. A taky se jednou vrátím. Bezva. Ale musím říct, když jsme začali takhle odlehčeně, že jak jsem dal veřejný slib, že letos jdu Praha Prčice, tak mám za sebou první trénink po ostré trase závodu Praha Prčice a to úsek Praha Háje Týnec nad Sázavou, prvních 30, asi 32 kilometrů. A musím říct teda, že to není moc jako zážitková trasa, protože než se člověk jako dostane za D1 a za vnější okruh, ale než se dostane do přírody, tak to trvá. Ale velice pohodový, žádný velký kopce, takže jsem velice optimistický. A to, ty budeš chodit tu trasu teď jako trénink, to tě pak nebude bavit vůbec, ne? Jako to je pak prdu. Já to hlavně chodím kvůli kamarádům, protože ty musí vědět, do čeho jdou. Mě to celkem jedno, ale nicméně si takhle zjistím terén a zjistím si úseky, kde jde přidat a kde si jde odpočinout a kde si jde dát pivo. To spíš. Tak jo, ale tak půjdeme na to. Půjdeme na to. K těm obvyklým věcem jenom zmíníme, že jako producentem tohoto podcastu je Insider. Vildo, máme nějaký komentáře, kromě velkých díků našim věrným předplatitelům a posluchačům? Musím tam rychle zveřejnit tu jizerskou padesátku a startovní, než bude po jizerské padesátce. Už jsem viděl nějakou komunikaci, která na to jede. Aha. Ale víš, co je zajímavé? Že mě vlastně nezasáhla vůbec komunikace toho mistrovství světa biatlonu nějak. Já jsem to... Je zasáh Petr Fialek, děkuje teďko. Gratuluje nové hale. Fakt, jo. Já jsem viděl dneska konečně zveřejnou nějakou nominaci a to mě vlastně připomnělo, že za dveřmi, já vůbec nevím, kdy to je, jestli to je jako už příští týden, přes příští. Nevím, kdybych ti to měl, jakoby... Nebyl jsem vůbec zasažen, takže jestli někdo viděl nějakou větší komunikaci, tak nám to prosím pošlete, ať se na to můžeme podívat. No tak děkujeme. Jo. Tak jdeme. Máme čtyři témata. Samozřejmě jako vždy aktuální, jako vždy z Česka i z zahraničí, tak to vykopneme prvním. Které nám trošku supluje tvý týdne, protože u tweetu to celé začalo a na Twitteru to vlastně se většina odehrálo. A to není nic jiného, než to, co předcházelo přátelskému zápasu mezi Slaví Praha a Vionem Zlaté Moravce, nebo FC Vion Zlaté Moravce. Hele, já musím říct, jako, že jestli někdo neví, co je to efekt motýlých křídel, tak by normálně tuhle kejsku mu dal a myslím, že velice rychle pochopí. Jo, samozřejmě jako je dobré, já myslím, jako možná nějak rychle projedem, jako co kdo udělal a vlastně jak to vzniklo, ale mě fascinuje to, co bylo na začátku a to, co je na konci. Že na konci, na začátku prostě, pokud jsem to dobře četl, tak jako vlastně bylo, že asistent trenéra Slovanu Bratislava někde na Instagramu profláknul, že hrajou přátelák s Dynamem Moskva. On tam nějak vypsal, že hrajou toho víc, oni jsou nastředení v Kataru, Slovan to prezentoval, jakože, že jsou v té profi, prostě v tom profi tréninkovém centru a chlubili se a v tom chlubení tam přiznali, že hrajou s Dynamem Moskva. No, to Dynamo Moskva to potom, myslím, že streamovalo živě někde na Facebooku nebo já nevím kde. A vlastně to rozpoutalo jako
ve velice krátkém časovém období jako takové věci, že na konci prostě je zatím jako úplně fantastický příběh. Já velice rychle, já to nechci procházet úplně celý, ale bylo to fascinující sledovat, že to se odehrálo někdy 23. ledna, to znamená přesně před týdnem vlastně se odehrál ten zápas, na Češi se to profláklo. A tady důležitý říct je ty časy. Jo. Slávie 15.56 ten den oznámila, že ruší zápas se Slovanem. 16.36, vlastně ještě mezi tím Kmotrík, kterého se ptali na to novináři slovenští, a ten říkal, že kdyby měli hrát se Zlatými Moravcemi, tak mohli zůstat na Slovensku. Že jsou v Kataru a že tam hrají prostě se špičkovými mužstvama. Zlatý Moravce se toho chytli a už 16.36, to znamená 40 minut jako po té, co to Slávě zrušila. Vion si na Twitteru v tweetu jako řekl o tom, že je připravený. Jako místo Slovanu se rást zápas ze Sláví. A co je na tom úplně fascinující, že vlastně, že to byl první tweet Vionu po 9 měsících. Jakože to normálně ten účet jako chrápal a že oni se vlastně takhle neuvěřitelně probrali, že se dostali do hry. Ale prostě je štěstí přeje připraveným a oni byli připraveni ve správný čas. Než Slavia si našla jiného soupeře, tak si o to prostě řekli. Takže na Češ v 17.58 slavistický šéf Jaroslav Tvrdík zveřejnil takový ten jako pěkný jako tweet, kde dal výčet toho, jak vlastně Slávie a on sám jako pomáhá Ukrajině, jako docela dobře jako napsaný jako silně pro ukrajinský postoj, který vlastně reagoval jako na to zrušení zápasu, ale nemluvil tam jako o tom Slovanu, o tom zápasu. No, to bylo 17.58 a 19.01 Vion oznamuje, že se Slávie dohodli a že ten zápas jako se uskutečnil. Takže vlastně to neuvěřitelný spád. Jako 16.36 si to řekli a 19.01 to měli. No, ale to pokračovalo druhý den. Slovan se proti tomu ohradil článkem na webu, který už nedávali ani na Twitter. Je takovej ten, jde starý Kmotrík, to znamená majitel klubu, jako takový ty fráze o tom, že sport by měl spojovat a blablabla, kde si, co si. V té době se to rozvíjí jedna vlastně příbuvalinka na Slovensku, fanoušci, bojkot Slovanu a tak dále. Do toho Tvrdík ještě v rozhovoru pro RTV říká, že tím končí jakékoliv stají se Slovanem. 25.1. Musím říct, jako, že Slávě jako velice intenzivně naplnila tady to období. Vydali ten zajímavý totální podcast se Tvrdíkem, kdy on říká, kdy tam mluví o tom rozšiřování stadionu a tréninkovém centrum a těchto věci. Velice strategické jako informace a zajímavé informace. To znamená, 25. taky patřilo Slávii, 27. Slávie finálně oznamuje jako další parametry toho zápasu s Vionem, Zlaté Moravce. 28. Slávie vykopává sbírku, což už se dostáváme. A ten příběh začíná takhle meandrovat a košatět. Ten účet Vionu zpravuje očividně někdo, kdo má jako vlet do české jako reálii, to znamená jako zatahuje do hry toho Janka Rubeše s tím Trdelníkem, do toho ten druhý den se Janek na to reaguje, na to Janka zase reaguje Sparta, která sdílí to video s Jankem, který natočili na stadionu, nači zase Slávie reaguje na to, co dala Sparta a vlastně včera ve finále to završil Marek Jindrnej s prohlášením, že ten zápas bude na Auto TV a že to je v rámci jako celé podpory Ukrajiny a tady toho účelu. No a dneska, co jsem teda ještě chytil, to jsme týden poté, co se to vlastně stalo, Vion vyjel s limitovanou edicí šál a zase výtěžek půjde přesně na ten účel, na který vlastně jde všechno kolem tohohle zápasu. A David Šrámek ještě oznámil, že v rámci cateringu na stadionu budou i slovenské halušky. Neuvěřitelný příběh. Jako vlastně mně se jako asi úplně zřejmý, jako vlastně to, že vlastně potom skočily obě dvě strany, že ta třetí strana toho trolníku, ten Slovan vlastně ve finále ostrouhal nejvíc, jedné proti němu jako se
bořili vlastní fanoušci, jednak nějaký ukrajinský klub jim zatrhli, že jo, nějaký se chystal nějaký transfer do Slovanu a vlastně, že ty dvě strany, ten jeden velký klub, jeden ten malej, tím, jak jako pohotově to vzali za pače si, ta Slávy úplně fantasticky to navlíkla vlastně na tu svoji CSR linku a přijde mi to jako, ale nejvíc na tom fascinující, jak z mála se dalo vytěžit, jako, ale se vytěžilo, ono to neskončilo, ono to bude mít ještě dohru samozřejmě, vyberou se hodně peněz, to samozřejmě bude rozehraný a kdo ví, jak to ještě bude pokračovat. Musím říct, moc hezký příběh se nám tady na konci ledna rozvinul a samozřejmě to mělo i velký mediální zásah, 168 hodin, paměť národa to retweetovala, to znamená, že fotbal se dostává ještě úplně do jiných jako bublin a bylo to na vytažení popcornu a jako sledování, jak se s tím hrajou obě strany. Jsem zvědavý, kolik dojde lidí na ten fotbal, to mi bude jako přípravný zápas s Vionem v Zlaté Moravce. To je úplně poslední beznadějně, poslední tým slovenské ligy. Já, nemají nic. No, jakože co to reálně udělá s tou návštěvností? Mám nějaký jako hinty, že sportovní část Slávie z toho nebyla úplně happy, jako že to takhle za těch 40 minut přesně v té tvojí časové lince, co si představil, Jaroslav Tvrdík potvrdil, ale jakoby já jsem v tomhle tom tweet, jakoby tým Tvrdík, Splavec a všichni, kteří to vymysleli a potvrdili, protože to fakt dalece přesahuje sport a prostě někdy se vyhraje, někdy se prohraje, prostě tak hold nedopadne titul. Zase budou tady chodit fanoušci říkat, že tomu nerozumím. Ale prostě jako tohle dalece přesahuje, opravdu to přesahuje sport a myslím si, že jako všechna čest, že se to povedlo a, že, a tam je důležitý, jako proč si myslím, že je dobrý, že to šlo touhle linkou, protože to nabralo strašný fofr, jo, strašnou křivku to nabralo jako hned v těch úvodních momentech a kdyby tam bylo takový to, tak co Jindro, chceme hrát s FC Vion za té Moravce, řeknu, ty vole, nevím, jakoby potřebujeme kvalitního soupeře, víš, tak jako ti to usne, není to ono, a tohle úplně vidíš, jak to někdo hrozně chtěl udělat, jakože, jak někdo, někoho strašně, nebo někdo, prostě jak ten Tvrdíka se Splavcem svrbili prsty, aby to mohli udělat a přivést prostě FC Vion Moravce. Ale jasně, na úkor něčeho to bude. Ale vlastně ten výsledek je vlastně neuvěřitelný. Je to skvělý. To je jako vlastně nejlepší příběh podle mě na jako přípravy český ever tady a hrozně na to sleduju. Jo, jako mi to přijde takový dobrý kandidát jako do Sportle Awards v kategorii nízký rozpočet. No. Ale nominuješ Moravce, nominuješ toho frajera, co dal ten tweet, ano, jenom, ano, 16.50. Ano, přesně. No, skvělý prostě. Jako... Po 9 věcí. Oni možná se stoupí jako v téhle sezóně, ale jako budou mít za sebou tenhle příběh a možná ve finále oživili si ty sítě a nějak možná oživili ty vztahy s fanoušky. Nevím, nemám hled jako do reality Zlatý Moravců, ale moc hezký příběh. Já to mám druhý jako bod do toho celého. Sport často se dneska dostává do tady toho a dostaneme se možná, se k tomu dostaneme v tom dalším bodu nebo nějakým dalším, jakože se dostává do role, že plní nějakou jako politickou takovou hračku, víš, nebo že jakoby je nástroj politiku. Tohle je jako moment, kde sport sám je tím hybatelem té společenské změny nebo nějakým jako společenským nástrojem. Je tím influencerem. Nepotřebuje k tomu. No, to je vlastně tohle má dělat. To je ono, to je jako vlastně to stříká, ano, chceme být. Vlastně no. Super. Samozřejmě jako takhle musíme tam říct i prostě tu poznámku pod čarou, jako. Já jsem rád, že to vlastně ta Slávě takhle nasměrovala jako směrem k té Ukrajině a mimo to hřiště, oni takhle mají tu CSR strategii postavenou, že zajímá to, co se děje mimo hřiště, to znamená jako z nějakého jako dlouhodobého jako hlediska a principu je to prostě správný. Ale samozřejmě úplně to jako tímhle jako zastínili, on to tam jako jednou tam hodil ten kmotrík, jakože co Slávě nás má tady jako mistrovat jako čínský klub,
ještě možná stále asi nějak ještě do února, jako, který jako vlastnění de facto jako čínskou vládou, ministerstvem financí, CITIC, jo, kterou asi nebudeme spojovat jako s něčím pozitivním mezinárodní politice, ba naopak. Ale že tímto jako de facto se jim podařilo i takticky jako tuhle stránku té věci, která tam jako regulárně je, a ať se to prostě jako už fanouškům toho klubu líbí nebo nelíbí, nebo ať jako to vytěsňují nebo ne, tak tam je. Ale de facto tímhle to jako velice u mě odstínili a přidali se na tu správnou stranu, protože ta strana je jednoznačně správná, takže i tenhle přesah to mělo. Jo, tak připravu si půdu na to, že tam jednou čínský ministerstvo financí nebude, že jo? Velmi brzy nebude. Vlastně ty máš šanci tu komunikaci trochu obrátit. No. Takže jim to pomohlo i na tomhle řeště. Tak půjdeme na další téma. Jdeme. Vykopni. Jenom velmi rychle vykopávám Octagon a zůstáváme v Edenu, paradoxně. Octagon spustil prodej na zápas století odvetu Vému Lavek. Zajímavosti, neoznámil žádný jiný zápas, jenom Vému Lavek. Oni se snažili jako build-upovat to před registracema na ten event jako takovej, aby vy jste potom se dostali do nějakého exkluzivního klubu a jenom vám přišly vstupenky v momentě, než se pustí ten volný prodej. Nazbírali nějakých 24-25 tisíc stupenek, nebo 25 tisíc registrací, pardon, stupenek, registrací předtím, to znamená, ten cíl je jich určitě, jak to čtu, nebo jak asi tam mohli číst i lidi, kteří to sledovali, tu komunikaci, byl reálně prodat ten celý Eden jako v momentě jenom těm lidem, co se regli, jenom těm lidem, co si udělali tu registraci, aby řekli, vyprodali jsme z toho prostě za chvíli, jenom lidem, co se registrovali a to jako už se sem nemáte šanci dostat, jo. Spustili to podle mě dneska nebo včera, teď mi tady motají ty časové zóny, takže dneska, včera asi podle mě v 10 hodin středoevropského času a dneska mají nějakých 15, 16, možná 17 tisíc prodaných lístků na event, tam je 20, oni pouštěli 23 500 podle mě do prodeje, říká Ondra někde. A vlastně to je to všechno super. Ale na mě přišla zajímavá, velmi zajímavá komunikace kolem toho celého a hezký jako vzít si z toho možná příklad. Oni udělali, existuje jakoby nádherný předvideo, ve kterým Ondra s Carlosem a Atilou procházejí ten Eden a říkají vám, kam si ty lístky máte koupit. Tady si sedni, tady je typ. Což za A to funguje jako na fanoušky jako takový, jo, v momentě, kdy jim říkáš, ty si to kup sem. A za B je to velmi dobrá vizibilita pro ty partnery, protože mi tam jakoby VFXově dodávají, prostě tady je Tip Sport Lounge, tady je eToro Lounge, tady je Progressus Lounge, tady máte VIP, něco a blablabla. A vlastně jako formát, který není úplně tak zřejmý tady, je, nevím, jestli existuje nějaký jiný takovýhle formát, pošlete mi ho, když taky si ho někdo znáte. A vlastně velmi hezky využili toho, že z toho udělali exkluzivní záležitost, aby tě nalákali do té registrace, tak ti pustili takovýhle vlastně jako video, který už je něco navíc, jo? Už je to jako udělal ten krok navíc, nemuseli ho dělat, udělali ho, aby ti popsali, kam si máš koupit ten lístek, aby ti velmi dobře, protože u nich taky je velký problém, ty lístky jsou poměrně drahý, nebo poměrně drahý, jako je to prostě pricing Octagonu, ale nejlevnější začíná 1290, nejdražší končí VIP podle mě na ploše 50 tisíc korun, něco takového, ten rozptyl. To znamená, oni museli velmi dobře si jako odkomunikovat, proč jsou tak drahý, nebo proč stojí, co stojí, kam si máš koupit za 1290, jak z toho uvidíš, kam si koupíš za desítku, kam si koupíš za 40, kam si koupíš za 50. A fungovalo to velmi dobře. A pak k samotnému tomu prodeji těch lístků, zase zajímavá věc, live event u Ondry na YouTube, live event na Octagonových sítích, odpočet, Ondra s tebou procházel živě na svém YouTubeovém kanálu. Celý ten proces, to znamená, swipenul si ticket portál, jsem tisícej, jedu s tebou, chvilku počkám, hele, koupil jsem to, ještě tam něco je volného, kupuju, pište mi, jak se... Vlastně tohle je jako ta unikátnost, co oni v tom mají, že oni těma tvářema, a Palo vedle toho jel na svých sítích, prostě už je prodáno 40%, už je prodáno 50%, ještě si kupte ty, už přemýšlím na Birminghamu. A ta unikátnost toho celého jakoby v tom je, že oni tě vezmou do toho procesu a ty najednou máš jako pocit, že z blbýho kupování si lístků
na event, což je vlastně jako nezajímavá událost v rámci toho procesu, vlastně to gro by mělo přijít až potom. Oni dokážou udělat jako velmi zajímavý event, velmi zajímavou jako komunikační příležitost a hrozně hezky to vytěžili. Jo, dneska mají prodáno 17 tisíc, tak bych jako snad nekecám, chybí jim 7 tisíc do vyprodání, 6, 7, vyprodaj to a vlastně jako velmi hezky odpracovaný, odmakaný, odkomunikovaný, pěkný. Dávám jenom za příklad, ať se na to podíváte, kdo jste neviděl. Myslím, že to stojí za to. Jo, cítím to podobně. To video je dobrý. Já jsem nad tím jako přemýšlel jako spíš jako nějakého jako makropohledu. A vlastně jako co je ten event. Jo? Jako je to de facto první akce jako na fotbalovém jako hřišti. Oni byli na Štvanici, že jo? Fotbalový stadion, prostě největší fotbalový stadion v zemi. Máš tam toho Karlese s tím Attilou. De facto jako to samo o sobě už je to, proč si ty lidi jako ty lístky koupějí a proč tam budou chtít být. Oni si myslím, jako že by bývali nemuseli vlastně jít do toho, co si popisoval. Ale přijde mi skvělý, že do toho šli a že udělali to, co udělali, protože je to vlastně výsledek toho není jenom to, že jako ty lístky prodali, které si myslím, že by bývali prodali taky, a říkáš, odprezentovali partnery, ale současně prostě je to prostě jenom zase nějaký jako další jako posílení toho vztahu s tou značkou, protože je to de facto celý event je o tom značce Octagon, to je ten magnet. A protože když to vezmeš do důsledku, jako Vémola Vek, jako sportovně, to jako to už jako bylo vyčichlý, jako když to byl zápas století, jako už to bylo jako vtipný a směšný, jo, sportovně. No bylo, no, jako je to tak, jo. Teď nehodnotím, jako že marketingově to bylo skvěle prodaný, odkomunikovaný, to je samozřejmě. Ale že vlastně jako jenom ta síla jako té značky, ta jako značky Octagon a značky Vémola, která je mnohem silnější než značka Vek. Jo. Prostě Octagon plus Vémola je ten magnet tady. A navíc prostě víš, že ani nevíš vlastně, jako co tam bude další zápasy a tak dále. Prostě víš, že tam bude Vémola Vek a že to je show Octagonu. Prostě víš, co ti doručí a to samo o sobě. Si myslím, jako, že vlastně je ten deal breaker a je super, že ten Octagon vlastně kolem ještě udělal tady tohle a posílil si vlastně ty jiný, nejenom ticketingový efekty toho celého. Já si skoro myslím, že ta důvod té registrace a toho celého bylo i, že podle mě hnalo takový to, jako pojďme to vyprodat za nějaký jako rychle. Jakože pojďme z toho udělat ten hype ještě podpořit. Přesně prostě invite only systém, jako cítíš se, že ti něco někde uniká, máš totální FOMO, že nemůžeš, pojďme to vyprodat za 8 hodin, nebo pojďme to vyprodat za den, nebo pojďme to vyprodat za 2 dny, protože to je to, co ti ty registrace umožní, že jo. A myslím, že tam ta motivace mohla být i taková, jako čistě, že to pak vezmeš a komunikačně to rozjedeš ještě potom, no. Tak oni to, nevím, dneska je to den a kousek, a ne, jakoby mají 80 nebo 70% kapacity, tak to vyprodají za 3 dny nebo za 4, furt je to jako nejnavštěvanější MMA event v zemi a bude to tady 8. června vlastně jako velký svátek MMA v Čechách. No tak jo, tak můžeme na další tak, téma. Končím, vem 3. Pojďme skočit za oceán. My jsme nedávno, a já teď nevím, kolik dílů dozadu, řešili Netflix a jeho strategii ve sportu, kdy jsme takhle jako se bavili a chválili jsme, jak ten Netflix prostě má tu opatrnou strategii, že se nepouští do žádného bezhlavého nakupování televizních práv, ale budou si ty svoje vlastní asset. Zmiňovali jsme tu exhibici Nadala Alcaraze v Las Vegas. No a co Čet nechtěl, tak jako minulý týden se bylo oznámeno Netflixem, že poprvé v historii jdou do nákupu televizních práv, dokonce jako do jako velkého nákupu. Myslím, musím říct, že co jsem četl a poslouchal reakce, tak jako byli s tím zaskočeni všichni. Takže myslím, že jsme
že jsme byli překvapeni úplně stejně, jako byli překvapeni i v samotné Americe. Velice jenom krátce. Netflix si koupil práva na... ono se to liší, jako vlastně na americkém kontinentu na vlajkovou loď prostě WWE, co znamená wrestlingu, profesionálního wrestlingu, Monday Night Raw, což je jejich jako to produkt, který byl 31 let vysílaný v lineární televizi. To teď jako bude pravidelně bývat na Netflixu. A směrem jako ke světu, tam si koupili trošku jiné portfolio práv, je tam hodně jsou tam i jiný produkty, to znamená jiný ty eventy, který dělá WWE, a je tam i spousta jako speciálního kontentu a dokumentů a tak dále, to znamená Netflix jako významně vsadil na americkém trhu i na globálním trhu na profesionální wrestling. CEO Netflixu se nechal slyšet, že rozhodně ne sportovní properties nemají spolehen na to, že teď Netflix jako bude házet peníze a bude to skupovat celý. Říkali, že to je výjimečný krok, který se nejspíš nebude opakovat, jenom proto, že našli, cituju přesně, sweet spot Netflixu a WWE. Wrestlingu. Co je zajímavé, je vlastně ten, vlastně jsou nějaký parametry toho dealu a tam to Netflix udělal tak, jakože, že ten deal je na 10 let za 5 miliard dolarů, ale Netflix si koupil de facto opci to po 5 letech zrušit a současně s tím, když bude naplněno těch 10 let, tak má opci to prodloužit na 20 let. Jo? Znamená, vlastně ten deal je strukturován tak, že ten Netflix se může rozhodnout, jestli to bude na 5, na 10 nebo na 20 let, ta cena... Bude na 30. Na 30 ne. Ta cena je dohodlázma. Netflix jako na to může jako vlastně v horizontu 15 let jako, nebo v horizontu 10 let nebo 5 reagovat. A jako z pohledu jako wrestlingu, tam je jednoznačná sázka, my jsme se bavili taky o tom, že Netflix má globálně nějaké 250 milionů přeplatitelů, prostě jako ten americký trh asi víc neporoste, to znamená, je to sázka na to, že se jim podaří tohle tablovat mimo Ameriku, a Netflix podle svých slov, která objevil ten sweet spot, asi se podívali na data svých předplatitelů a zjistili, že tohle je přesně skvělý průnik, protože co je wrestling? Wrestling je samozřejmě sport, který jako jede podle scénáře, že, jo? Že to není ten spontánní sport, takže asi jim to zapadá jako víc do portfolia, ale obecně nečekaný krok, nikdo to moc nečekal, Netflix zajímavě si to celý strukturoval a má ty karty v ruce. Mě jako fanouška nepolíbenýho wrestlingem, ale jako malelinko to znám, tak mě zajímá, jako co oni z toho udělají z takového toho dokumentového hlediska. Víš, oni budou tahat ještě takový ten v obsah vokolo, tak jestli kromě toho, že to tam bude běžet, což je věc jedna, tak jestli prostě kolem toho vymyslíš nějaký doplňující obsah, že s ním herma uděláš jako Love is Blind, jo, nebo prostě že uděláš nějakou reality show, protože to je to, co ono jim dneska frčí, že to je to, co tahá všem těm platformám předplatitelé, živej sport a přesně takovýhle jakoby epizodický tyhle reality show typu Survivor a další, a ty, jak s nima, s těma lidma budeš pracovat v rámci toho, že vlastně získáváš ty tváře, že? Tak tohle mě bude zajímat. No. Tam si myslím, jako že ten wrestling má tu věru, že oni mají jako docela vybudovanou vlastní jako streamingovou platformu. Jo. Tam jsou diskuze o tom, jak to bude s ním a kde přesně tenhle obsah je. Jako, že oni jsou v tomhle hodně, no. hodně silní, jako, ještě silnější než UFC. A přesně, jako, oni asi část té knihovny
a nevím, jak to bude geograficky, ale části knihovny si taky koupili, tak to budou posílat do světa to, co je, udělají si kolem toho ještě něco. Udělají si kolem toho to, co umí, takový ty Drive to Survive a ty formáty, co jsme diskutovali minule, takže bude zajímavý a třeba se za rok budeme bavit, jakože normálně to vlastně je od roku 2025, tak jako za rok a něco se budeme bavit, že nás pohltili nějaký wrestlingový show a wrestlingový dokumenty. To jsem zvědavý. Tak. Okay. Hele. Já na závěr jenom rychle téma. Kam až se může dostat saudské utrácení peněz do fotbalu? Podívejte se všichni do... Já mám na Instagramu takový kanál, jmenuje se Věcičky ze sportu. A jestli nechcete do něj, tak můžete klidně na Instagramový profil Lea Messiho. Tam se jako sformovalo to, co vlastně na těch fotbalech není tolik vidět. Nebo takovej ten jako ten fotbal a všechny ty sportovní akce plnějí tu roli toho, že lidem je představována Saúdská Arábie. No, vlastně jako ale je to vlastně docela milá země, přijďte se na to podívat, vypadá to tady super, je to jako moderní, vypadá to dobře, najíte se dobře, blablabla. Teď Lionel Messi udělal reklamu ve spolupráci s Visit Saudi, tak prostě se Saúdská Arábie, která vlastně jako má za cíl, dramaturgicky je taky postavená, to má i strategicky, jako zbořit takový ty tvoje stereotypy o Saúdské Arábii. Jo. A jsou tam uvedený 4. Jeden je, že Saúdská Arábie je jenom poušť, on to prokopne, prostě jakoby, on kopne jakoby balónem do zdi a vidíš prostě Riad a krásný moderní stavby a tak dále, tak dále. Druhé je, že se tam nic moc neděje, se prokopne tady tu zeď, která není pravdivá a ukážou ti prostě Formuli 1 a UFC a všechny ty eventy, co si nakoupili a vlastně jako říkáš, no tam se to hodí hromada. Třetí je, že to je zavřená kultura, což jako by s tím nemusíš souhlasit, ale vlastně jako zavřená kultura se dost blbě jako obhajuje nebo jako ukazuje, znamená, že je otevřená a lidi se s tobou baví, tak jakoby dobře. A pak je tam poslední, tak jako mimo děk tam stojí poslední bod a to je Girls Can't, jako, girls, jako ženy nemůžou a to už vlastně jakoby je trošku nebezpečný v momentě, kdy víte, jakoby, jaký mají, jak je na tom Saúdská Arábie, jaký mají ženy právo v Saúdské Arábii a najednou Lionel Messi rozkopává zeď, která na sobě má nápis ženy nemůžou, jen tak mimo děk po třech takových vlastně jako víceméně pravdivých tvrzeních. Oni přihazují takovouhle jako celospolečenskou jednu velmi jako významnou, která v dnešním světě asi může velmi rezonovat. Kope ti do ní Lionel Messi, vlastně jako rozkopává ti tu tezi Lionel Messi, vlastně asi dneska možná jeden z nejoblíbenějších, historicky nejlepší fotbalista planety. A vlastně jdeš do finální fáze toho sportswashingu, kde vy, jako využíváš tady tu globální megastar jako k něčemu, co vlastně nemusí být úplně jako nezakládá se na pravdě a on to, protože má s tebou milionový deal, to udělá a vlastně jako poslouží tobě i tomu režimu k tomu, že jako zakrýváš nějaký věc, co se dějou a to je takový jako víš, už jakoby nákupy fotbalistů do Saúdské Arábie a super poháry prostě v Riádu a Formule 1 v Riádu a tak jako říkáš, dobrý, tak prostě jakoby money talks. Ale tohle, že vezmeš osobní integritu toho člověka a necháš ho promluvit v takovýhle jako těžký celospolečenský otázce, to už je takový jako tak jenom chtěl jsem to jenom jako vytáhnout, koukejte na to, sledujte to, asi se to bude dít víc a vlastně podle mě je dobrý to jenom vytahovat a říkat si, tyba, asi to není v pohodě tohle. Jo, ale tak jako my jsme z tomu sport washingu se dostali trošku u toho prvního tématu, že jo, jako taky si pamatujeme, co se tady dělo v souvislosti s Čínou a nebyly to pěkné věci a dokonce na českém území prostě byli mláceni lidi za to, že měli vlajky Tibety v ruce, jako Tibetu v ruce a ten sport tam byl jako významný nástroj. Slávia taky jela do Číny na nějakou túru, že jo. Ale dobrý, zpátky k Messimu.
Neviděl jsi, protože Messi teď figuruje v Super Bowlové reklamě na pivní značku Michelob Ultra. To znamená jako pivo bez alkoholu, že jo. A já jsem si u toho uvědomil jednu věc. Když jsem si tak jako ještě pustili pár jako reklam s Messiem. Jak si říkal, Messi je obrovská hvězda, prostě taky jsme se bavili několikrát o tom, co udělal v Americe. Ale jak vlastně ten Messi je totálně necharismatický, jako v ty reklamě, víš. Víš, jako samozřejmě, jako z pohledu, jako není to ten Ronaldo, který prostě máš jako vždycky prostě, to se víc jako trošku přehrává, jakoby, ale jako nějak na tebe působí. Nebo Zlatan, jako který je chodící charisma. A ten Messi, on v té reklamě vlastně říká jednu takovou, a spíš jako zahuhňá jednu takovou jako větu. Ono je víc jako těch spotů, prostě banální spoty, prostě jako nudný. Ve většině si kope s míčem, přesně. No. Kope s míčem, udělá tři žongly. Na paru si řekne o to pivo dojde a je tam vzkaz prostě před zásobte se před Superbowlem, aby vám nedošlo. Ale ten Messi prostě, když tam přijde, tak jako ještě další reklama, prostě je, on tam jenom jako nějaký je, ale prostě nic jako moc z něho nevyzařuje. On tam je samozřejmě tím, jak je velký a prostě je to ta hvězda globálního sportu. Ale jenom taková věc, co mě napadla, jako že vlastně jako versus třeba ten Zlatan, jako který jenom když nic neříká, on samozřejmě, když začne říkat, tak jako to, je to ještě umocní na druhou, ale jenom ta jeho prezence jako vyvolává úplně jiný dojem a ten Messi je takový asi to s ním není lehký a proto asi se moc nepouští do velkých akcí a většinou jenom kope a kopama něco rozbíjí v těch reklamách a tak. No. Takže to mě jenom napadlo teď v souvislosti s Superbowlem. Teď příští týden, na konci příštího týdne máme Superbowl, takže se těším, že ten týden předtím jako budu zkoukávat reklamy a když bude něco zajímavého, a myslím, že určitě toho bude ze sportovním přesahem, tak si to potom v nějakém díle po Superbowlu vezmeme. Bychom mohli udělat, veď, reklamy na Superbowlu. Jaký speciál, jakože. Speciál, úvod. Jo, tak. Mm. Dobrý nápad. Dobrý, ale tak asi půjdeme na rozhovor. Kristin Juščík, zajímavá story, Kristin Juščík, manželka v obránce Niners. Hezky. Viděl jsem, už je licencovaná NFL. Jo, brutál. Nejnovější zpráva NFL s ní podepsalo, takže může si dát oficiální logo NFL a případně klubový symboly a může prodávat. To bude brutál. Taylor to vynese. Zajímavý deal. A teď si představ, jestli tam ještě Kelsey požádá Taylor Swift o ruku nebo něco takového se stane. Tak na ten fotbal už se nikdo nespomene. To by mohl, veď, Kelsey. Slyšíte zde první. Jdem na rozhovor, pojď to mě. Naším dnešním hostem je Honza Koukal, majitel sportovní agentury Sportage. Čau Honzo. Ahoj kluci. Čau. Ale to tvoje představení samozřejmě musí být jako větší logicky, protože ty seš žijící legenda českého squashe. Já jsem se schválně díval, ty jsi vyhrál 18krát titul mistra Česka ve squashi. Bratři Pospíšilové vyhráli 23krát. V kolové. Ale mistrovství světa to je trošku rozdíl. Ne, mistrovství Česka. Mistrovství republiky, u nich je to skoro jednak jedný, ale mistři republiky jsou asi 23krát taky. Jo. Myslím, že není moc českých sportovců jako v tomhle renku. A my se určitě k tomu dostaneme. Ty jsi ve skoči vícemistr Evropy a vítěz 34 mezinárodních turnajů. Samozřejmě seš tady, protože jsi velice v krátké době formálně si založil Sportage v roce 2019, tak jak jsem zjistil, ale předtím se to dělal nějak na sebe, že jo. Ale jsi si vybudoval docela jako velkou a musím říct jako respektovanou stáž sportovců, který se staráš. Líbí se mi na tom, že vlastně jdeš trochu jako svojí cestou, my se k tomu určitě dostaneme, jako v čem, ty jsi o tom trošku i mluvil na konferenci Sport Alive. A já jenom přečtu jako pár jmen z té tvoje stáje. Díval jsem se na web včera 29 jmen, jestli se ještě něco nezměnilo. Vyberu je jenom asi ty největší hvězdy.
myslím jako pro obecně jako populaci, že tam jsou jako často jako hvězdy těch daných sportů, jako největší hvězdy daných sportů, často to jsou jako, nebo skoro pořád jsou to jako mladí sportovci, tak pojďme. Kristýna Meky, atletika, Moira Stewartová, atletika, Filip Langer, florbal, Bára Semanová, plavání, Matias Vacek, cyklistika, máš tam Alexe Choupeniče, ale Choupeniče, Vasil Ducár, box, K1, MMA, oboživelník. Což jako jsou jako v každém tom nonisportu jako zajímavá velká jména. A pojďme se možná odrazit do toho, co jsem zmiňoval, jsi jako bývalý jako elitní squashista a co jsem pochopil z těch tvých rozhovorů, tak ty jsi začal vlastně nějakým způsobem se starat o sebe a tam byly položeny nějaký základy toho. Jak se to stalo, že se jako Česko jako není skošová země, jo? To zase, nebo na skošový mapě. Zatím. Jak se to stalo, že prostě seš jako z Česka jako se dostal do toho elitního skoše a nevím, že se dostal, ale že se s tím vlastně jako nějakým způsobem živil? Já to tak jako zpětně považuji trochu za zázrak, protože jako Česko teď už je docela skošová země, co se týče, jako tam se to hrozně změnilo. Dřív byla skošová země v tom, kolik to lidí hrálo a kolik bylo kurtů jako v těch amatérech. Teď tady tohle trošku se změnilo, těch amatérů a těch kurtů už není tolik, ale ta úroveň toho skvoše, to naše asi profesionální skvoše šla hodně nahoru. Teď kluci skončili, myslím, 9. na mistrovství světa družstev, což je jako více potvrzení toho, to za mě absolutně nepřicházelo v úvahu. No já jsem jak byl, a pořád asi jsem sportovní jako fanatik, já jsem ve třech začal s plaváním, v 5 s atletikou, v 6 s taekwondem, pak jsem hrál baseball, chvilku tenis, fotbal, všechno možný. V 11, když jsem začal se squashem, tak jsem k tomu hrál baseball, fotbal a taekwondo jsem dělal, takže jsem měl jako reálně 3 tréninky denně. Až jsi to stíhal? Ne, nestíhal, ale tak já jsem jako jezdil po celý Praze jako z tréninku na trénink, a fakt jsem měl jako 3 denně a bavilo mě to a pak mě teda z některých sportů kvůli skvoši vyhodili, protože jsem nešel třeba na mistrovství Evropy a šel jsem na skvošový turnaj a podobně. No a mě to jako bavilo, protože tak bylo dobrý, že jsem s tím začal jako jedno z prvních dětí tady, takže jsem všechno vyhrával. A to chodil do školy nebo prostě chodil, měl nějakou domácí? Ne, chodil normálně, pak, jsem bydlel v Dejvících a to bylo všechno kousek, to bylo v pohodě. No a postupně skvoš jako zvítězil, ty ostatní sporty vytlačil, že každý víkend byl nějaký turnaj, nějaká liga nebo něco, tak to mě jako bavilo, že tam toho bylo nejvíc a ještě třeba, když jsem měl nějaký ty týmový sporty, tak v tom individuálním bylo dobrý, protože to fakt jsem na to byl sám, když jsem si to pokazil, tak jsem si to pokazil sám, když jsem si to vyhrál, tak jsem si to vyhrál sám, takže tohle to mě taky bavilo. No a postupně jsem začal jít jako ven, když jsem si myslel, že jsem tady jako hvězda, tak ve 12 jsem byl na první mezinárodní turnaj, tam jsem hodně dopadl na držku. Tady v Čechách byl jeden skvošista, Miloš Pokorný, který vyrost v Holandsku, takže ten byl na takovém trochu jiném levelu, tak to pro mě byla strašná motivace. A mě jsem fakt dostával jako na hubu, kdy tady některý kolem mě jako tak našlapovali po špičkách, jako mě trefoval raketou, míčkem, vším možným. Počkej, a to ti bylo kolik v té době? 12-13. Ty jsi ve 12 spároval s dospělým chlapem, no, který tak to hrál jako... No, já jsem život. Jako od 12, od 13 hrál, jako od 13 jsem hrál s chlapama jako regulárně už jenom... Protože nebylo s kým jiným hrát. Tady v Čechách určitě ne. No a pak jsem už v 15 jezdil trénovat do Holandska, tak všude možně a do Anglie občas, to už jsem teda v školu měl spíš takový jako individuál, to byl taky trošku zážitek a podstupně jsem jako začal hrát víc ty turnaje profesionální a byl jsem tam jako zjevení, protože když jsem přijel na turnaj do Ameriky, tak jsem porazil Australana, myslím, který byl 17. na světě, říká si, že vodka, říkám z Čech. A vy tam máte nějakého trenéra, říkám, jako nemáme, no. A tam žijou nějaký hráči, říkám, jako nežijou. No tak na mě Austrálie, který v té době byl jako velmoc, který měli australský institut skvošový trenéry a všechno, a já jsem tam jako byl fakt jako zjevení. No ale já jsem jako ten skvoš měl tak jako trošku svůj styl, oni všichni jako byli v takových jako šablonách a já jsem prostě si to hrál po svém, to jsem to mi jako vydrželo. Některé věci nešlo ignorovat, ale jako já jim považuji to fakt jako za zázrak z těch podmínek, z kterých jsem jako vyšel, tak ano, jezdil jsem ven trénovat, ale stejně jako když to vidím teď jako zpětně, tak se nad tím trošku usmívám, no. Mě tam přijde dobrý, že ty jsi někde řekl, že když se tam pohyboval kolem nějakého 30. místa, že jo, na rankingu, že jsi tam učinil jedno takové jako zásadní rozhodnutí, kdy jsi řekl vlastně, co od toho chci, od té mé skvošové kariéry, a že to nutně nebylo to, jako zlepšovat si ten ranking, ale že si chtěl jako poznávat svět, sbírat zkušenosti a že se zvědomě rozhodl, že nebudeš hrát nutně jenom ty největší turnaje, ale že budeš hrát a teď jako...
tenisovým jako žargonem takový ty challengery a ty nižší turnaje. Jenom proto, abys mohl jako poznávat ten svět, co mi přijde jako úplně neuvěřitelný rozhodnutí jako v ten moment. Já jsem se prošel takovýma jako vlnama v nějakým období, kdy k tomu jsem pak došel, protože ten skvošovej ten systém těch turnajů byl, nebo pořád je to jako vyvíjí se to, už je to lepší, ale byl tehdy fakt jako pro mě jako nepochopitelný a šílený. Ty kluci hrál třeba 10 turnajů za rok. Jeden turnaj byl v Hongkongu, druhý byl v Americe, třetí byl v Kataru. A když tam člověk tak hrál jeden zápas, když prohrál první kole nebo v kvalifikaci a pak jako měsíc by jako nehrál. Do toho se hrál do nějaký ligy a podobně, ale mě to vlastně jako nebavilo úplně tak moc takhle jako hrát jeden zápas. Já jsem teda udělal světový rekord, že jsem odehrál asi 25 profesionálních turnajů za rok, což mě třeba ani jako šéf PSA, organizace jako nechápal, proč to jako Jankama, tak jako já jsem si to dobře nastavil se sponzorem, já jsem měl bonusy, když jsem vyhrál menší turnaj, tady nikdo jako nevěděl, jestli když ten turnaj je tady ta kategorie nebo tady ta, tak když jsem vyhrál, tak se psal o tom, že jsem vyhrál turnaj a bonusy jsem za to měl, takže mě se to jako i finančně vlastně jako vyplatilo skoro víc a hlavně jako na ten squash jsem viděl jako od začátku, že to nebude úplně sport, který mě nějakým způsobem zajistí, takže tohle z toho, co jsem já z toho bych řekl, dokázal získat. Potkal jsem jako neskutečně zajímavý lidi, podíval jsem se na místa, kam bych se jinak nepodíval. Já jsem měl třeba na 7 turnajů do Austrálie a objel jsem jako celou Austrálii po menších turnajích, kde jsem většinu z nich jako vyhrával, ale prostě bylo to jako úplně skvělý. Jsem jel Nový Zéland, Jižní Amerika. Takže to jsou věci, které mi asi nikdo nevezme a které si nedovedu představit, že bych v jiném sportu i zažil. Takže z toho pohledu jsem bych řekl, že jsem z toho vytřískal jako maximum z toho sportu. A pak, když jsem končil, nebo já jsem nikdy jako oficiálně kariéru neukončil, neudělal jsem žádný prohlášení, jak je takový jako in ukončit nahlas kariéru, tak když jsem končil ve 33 let, a když už jsem tak plánoval rodinu a různě jako další věci, tak mě by to jako nenaplňovalo a jako já vždycky, když věci dělám, tak je dělám, protože mě baví, ne protože je dělat musím. A tak proto jsem si tu kariéru trochu pojím, jak jsem slyšel, že jsem třeba mohl být jako trochu lepší a vejš, než vždycky říkám jako teoreticky jako mohl, ale znamenalo by to fakt jako se odsaď odstěhovat, změnit jako kompletně svůj život a já jsem na tohle to nebyl připravený, ani jsem to úplně jako udělat nechtěl. A já jako slyším různý názory na sebe a absolutně jako respektuju, každý na to má právo, ale já kdybych i teď zpětně něco měl měnit, tak bych to asi nezměnil, protože fakt jsem si tu svoji kariéru jako užil někdy možná trošku jinak, než třeba na sportovce profesionálně se to patří, ale to byly ty možná, to patřilo k těm rozhodnutím, který jsem jako udělal a za který jsem si nes zodpovědnost a absolutně jako jsem s tím spokojený a vyrovnaný. A do života mi to jako dalo strašně moc a otevřelo dveře na plno místech zase, kterých jako v tom pokračuju dál a můžu z toho těžit. Jo, než se dostaneme teda k tomu, jak jsi našel tu svoji skulinu a živil jsi se jako tím hraním skvoše, jak jsi to měl nastavený partnersky a tak. Já si musím zeptat na jednu věc, kterou jako mám jako do hlavy dlouho, protože já si pamatuju, jsem hrál tenis a četl jsem jako tenisový časopis a tam od nějakého momentu začaly bývat skvošové přílohy. Jo. Takže vlastně jsem jako četl zprávy jako i ze skvoše, protože jsem to proluskal od začátku do konce. A tak tam jsem tě nějak začal jako vnímat jako už jako taky mladého kluka. A někde jsem tam čet informace, myslím, že to bylo to, mám to v hlavě, že jsi šel na nějaký kondiční testy s fotbalistama Sparty. A že si je tam dokonce jako jestli všechny nebo jako většinu jako v těch testech porazil. Takže jenom po těch letech mi to jako dovysvětlí, jestli si to pamatuju blbě, nebo... Nešel jsem přímo s ním, ale chodili jsme na FTVS, kam chodili fotbalisti ze Sparty, takže tam pak bylo nějaký srovnání. Jo. Já myslím, že tehdy Flakbart jediný to zaběh stejně jako já, nebo možná o půl kilometru rychlejš, nebo nějak. To byl takový zátěžový test, Zátěžový test. Jo. No, já si to pamatuju dobře. No, docela. Jo, jak já jsem, jako se mnou třeba jiní sportovci nechtěli moc trénovat. Tak jsem byl taková trošku přírodní anomálie. A, tak? Jo, no tak. A ty jsi byl takový ten obranář nebo víc jako agresivní? Agresivní hráč. Úplně ne, já jsem byl takový aktivní pinkal, tak to nazval. To byly nejhorší. Vysírač, no. Ty byly nejhorší, to tak deptalo psychicky. Jo, a squash je, jak prostě, jsou takový jako squash šachy s raketou. Kde já jsem nejdelší zápas hrál 2 hodiny 40, ještě v Calgary v nadmořské vejce, kde se moc jako nedá vůbec bejt, nebo pak ve turné třeba v Kolumbii, to bylo ještě vejš a to fakt jako nebylo moc jako zábavný.
ale pak jako zápasy přes 2 hodiny se hrály a ta intenzita, to vlastně si lidi úplně jako nedovedou představit, protože ty výměny fakt byly nekonečný, ale ono to vypadá třeba v televizi, jakože tam chodí, ale tam fakt jako moc nechodí. Takže a hlavně jako nejtěžší na tom zkouši bylo ten jako zahrát jeden zápas, končit v 11 večera, druhý den třeba v poledne hrát jako druhý, vyhrát druhý, třetí den, třetí, čtvrtý, takhle 4-5 dní po sobě hrát jako tu zápasy tady v téhle intenzitě a tak, tak to jeden zápas je úplně v pohodě, dva, jakž tak, 3-4, to už jako je problém pro to, aby to tělo sedalo dohromady a nějakým způsobem fungovalo. Hele, jak moc jako v tom squashu jako je důležitý prostě ta fyzikalita toho hráče, protože pro mě to byl vždycky jako, jako black box. Já jsem ho hrál jako jeden čas jako, jako často, bavilo mě to, ale prostě tím, že jak tam dva jsou v nějakém uzavřeném prostoru, tak logicky na sebe nějak naráže. Já vím, že to jako nějak pravidla to nějak jako stanovujou a já jsem nikdy nevěděl, jako co už je správně, co není, protože tak jako daleko jsme to nehráli a nenešli. Jak moc jako tohle je faktor, jakože jedna věc je jako ty věci uběhat, jako doprava, doleva, dopředu, vzadu a druhá věc je ještě se prosadit jako na tom hřišti. Je to těžký, jako asi to už není tak těžký, jako to bývalo dřív, takže když jsem začal v 18 hrát i profesionální turné, tak ne, že bych teď byl nějaký obrovský, ale jsem fakt vážil třeba 65 kilo. A to si ten kurt se mnou fakt jako vytírali. Protože jak si jako říkáš, prostě jsou tam dva lidi, tam nějaký prostor a to je asi jako v každém jiném sportu, prostě ten a nedostaneš ani centimetr jako zadarmo. No a ještě na těch menších turnajích si to pískali hráči jako poražený z minulých zápasů, tak tam byli ty starší kamarádi a podobně, no, takže když se chtěl porazit, tak si fakt musel porazit, protože rozhodně si je nepřetlačil a rozhodně si jako ne... Oni věděli, jak jako blokovat a jak tě tam jako nepustit, takže jsem musel běhat jako okolo postupně, ale ze začátku jsem tam fakt jako, když prohráš kvalifikaci na nějakým mini turnaji s někým, kdo fakt jako ví, že je horší, jenom protože tě tam prostě jako nepouští a nepustí, jak tam fakt jako brečíš do polštáře a nespíš, protože jsi fakt jako naštvaný a přehráváš si, co jsi měl dělat jinak, protože to bylo třeba 11-9 v pátém, pak ten turnaj vyhraje ještě, no tak to úplně se chceš zabít, že jo. A ještě jako v tom sportu, jak to funguje, tak jako když jdeš na ty turnaje, většinou zamluvíš letenky nějak jako zpátky a když jako, že tušíš, jak bys tam mohl hrát nebo podobně, takže pak přebukovat to stálo jako hodně peněz, takže tam ještě třeba 2 dny jako koukáš na to, jak tam hrát, tak to si můžeš, to je fakt jako hrozně depresivní. Ale je to jako dokáže to být, záleží na rozhodčím hodně, který jak ve, jako ve fotbale, taky záleží, jestli rozhodčí to pustí a ty hráči se poperou nebo pokopou. A nebo jestli prostě to zase nechá, tak to je hodně na tom rozhodčím, ale byly jako zajímavý momenty. No tak jako v Kanadě, kde mají rádi, že jo, hokej, tak jsme hráli, říká, tam byl jako majitel kasína, který byl sponzor toho turné, říká, no jako skvěle dobrý, ale to je jako málo prostě fyzicky. Hrál jsem s Pakistáncem semifinále, tak nejdřív se jako začali trochu jako blok. On začal blokovat, tak to si člověk nesmí nechat líbit, prostě jakmile ti někdo začne blokovat, tak prostě mu to musíš vrátit, aby se jako vrátil zpátky, že jako jinak to není dobrý. No a pak se tak jako trochu protáhl do švih a trefil mě raketou. Tak jsem takhle prokousl jako pusak, že začal ze mě chcát krve, že jo. Tak vycházím z toho kurta, vidím v první řadě tady to, jak tam konečně jako spokojený, jak to jako vyhrá, jak to má. Dostal, co chtěl. No, dostal, co chtěl, tak ale jako oproti jiným sportům, já jsem jako skvoš, máš určitě máš kolena, jako špatný a potom říkám, ale jako na té úrovni, když to hraješ, tak já mám to tělo tak silný jsem měl na to, že vlastně já jsem nikdy s kolenama nikdy nic jako neměl. Jediný zadání, co jsem si udělal, tak bylo, to byly kotníky a to bylo z fotbalu, který není úplně ideální k tomu jako hrát, ale skvěl jako takovej je na to tělo vlastně jako dobré, jasný, že když tam přijde 120-kilový člověk, no tak pak mu trpí kolena a chylovky a něco se jako může stát, ale vlastně pro mě ten sport bych řekl byl zdravý. No, tak a pojďme se dostat teda k ekonomice té tvojí kariéry. Kde nastal ten moment, kdy jsi začal něco, máš nějaký prize money, že jo, ale aby se tomu dostal, tak si musí zaplatit prostě tu letenku a ubytov, nebo dostat se na ten turnaj, musíš přípravu, si říkal, jsi trénoval v zahraničí, tak kde, popiš ty momenty, kdy jsi začal prostě o tom přemýšlet jako víc, jako strategicky, jak to celý utáhnout. Já jsem se ve 20 dostal na 39. místo na světě a pak jsem si dal trochu pauzu, když jsem se vrátil do školy. Chtěl jsem studovat a k tomu jsem tady uspořádal 2 profesionální turné, vlastně když jsem... Já jsem vlastně jako ta změna byla, že jsem netrénoval, hrál jsem jenom, takže jsem hrál různě ligy po Evropě, byl takový jako dobrý studentský život a k tomu jsem ty turné uspořádal, vlastně jsem je vyhrál, pak tady bylo mistrovství Evropy v roce 2005 a jenom protože mě to jako fakt bavilo, tak já jsem se dostal do finále, kde jsem prohrál se svým švagrem.
No a to byl, v té době ještě nebyl můj švagr, až teď, až potom se stal mým švagrem s Gregem Gaultierem. Jo, no a, ty jsi nechal vyhrát. No ne, plně ne, já se moc neptal a pak to v následujících letech docela potvrzoval. Jasně. Ale pak se tam jako nějak okolo jim tak byly takový impulzy, že některý z lidí se ptali, jako kdybych jako hrál zase, tak jestli co by to jako obnášel a tak dále, tak tam jsem to začal řešit. Nějaký sponzory díky tomuhle se mi povedlo domluvit a postupně jsem pak jako na to navazoval. Sponzory jsem si řešil, pak jsem i v jedné agentuře byl. Pak jsem zase z té agentury odešel a řešil jsem si to dál sám. A jako i PR a všechny tady ty věci, když jsem tady udělal exhibici právě s Gregem, když se stal světovou jedničkou, což bylo ještě jako bych řekl úplně v plenkách streamu a podobných věcí. Ale my jsme na tom streamu vlastně měli asi 100 000 slídnutí, což je nějak před 15 lety za týden. Bylo tam, neprodávali jsme jenom jako, ani jsme to nic jako neměli, ale bylo tam jako vlastně vyprodáno nějaký dobrovolný vstupný, všechny televize a všechny taky věci, takže s tím Skošem se jako dařili dělat věci. A pak v nějaký další fázi můj kamarád, který mu patřil Urban Store a který hrál Skoš, jeho manželka hrál, no teď už manželka, tehdy ještě možná to nebyla jeho manželka, tak taky hrál Skoš, tak jsme řekli, že bychom jako ten Skoš chtěli posunout jako dál v tom, že, jak jsem říkal na začátku, tady prostě mraky lidí jako amatérsky hrál Skoš, ale chyběla tady akce nějak mistrovství republiky na skleněném kurtu jako probíhala, ale byla to taková jako, řekl bych, taková low-costová prezentace toho a ten skleněný kurt, jak to má správně vypadat, má být ve tmě a má být nasvícený. Hmm. Tak já dám příklad jako snooker, což je sport, který se dělá v barech a různě, nejsou to třeba úplně nejvábnější prostředí někdy, ale ten produkt, který oni jako nabízejí, je prostě jako krásný, čistý a tak. Ten Skoš vlastně má vypadat, i když je to úplně jiný sport, jako stejně. Ale jasný, že tady na to lidi ještě by nepřišli, je potřeba je k tomu jako naučit. Takže ta vize byla udělat to třikrát v obchodním centru. Ale už to tam směřovat, sehnat na to cool partnery. Domluvili jsme přímý přenos na Nova Sportu, rádiový kampaně, billboardový kampaně, všechno. A jako... to se dělalo jako z pozice Jana Koukala, z Skvoše jste nikoliv jako člověka ze svazu? Ne, vůbec. Z vás jsme potřebovali, aby nám jako nestěžoval život. Nechtěli jsme od nich vlastně na to jako nic. Všechno jsme si na to řešili sami. No a první ročník jsme udělali, pak jsme ještě k tomu udělali další, to bylo na Zličíně. Což byl, bych řekl, jako úspěch v tom, že jsem třeba jel metrem a pak jsem slyšel lidi, jak se o tom jako bavili, že tam jako byli a že vlastně jsi tam byl, jak se tam dostal a podobně. To bylo vlastně to, co mě jako na tom až nebylo. Jako ta, jak dobrý ten Skvoš je, je vlastně v tu chvíli jako jedno. Ty potřebuješ dělat akci, která ty lidi bude bavit. Mě v tomhle baví beach volejbal nebo třeba v Ostravě, jak dělají ten turnaj, to je prostě jako geniální. Tam jestli jsou, když budou Češi ve finále, tak je to samozřejmě bonus, ale ty lidi baví tam prostě jako bejt. Takže my jsme měli Red Bull, Samsung jako cool značky. A tak jsme domluvili Arkády Pankrác na té fontáně, tam jsme udělali vlastně finále Extraligy družstev s tím, že tam mělo být a ta vize byla, že to bude... Tak finále Extraligy družstev už neuděláš jako bez svazu, ne? No tak svaz, my jsme byli pořadatelé, ty si můžeš jako požádat o pořadatelství a když to pořádáš, jako, jak to zorganizuješ tu akci, už jako kdy ji uděláš, jaký ji uděláš. Tak můžeš sám jen tak jako přijít a říct, abych to pořádat v Extraligy. Můžeš v každém sportu, sportu, v tenise, no. No. Ty tam máš, sportu, máš, tak je... máš tam... Tak okay, máš nemůžeš na ty... říct, abych to pořádat v finále playoff. No tak to asi trochu jiný. Ale můžeš v finále třeba formule pohár. A tak máš, máš termínovku na začátku té sezóny nebo ne, takhle a tam se lidi hlásí, jaký pořadatel, jako kdo to chce jako pořádat. Tam máš nějaký podmínky, které to musíš jako splnit. Když tam máš víc, když máš víc pořadatelů, tak kdo dá lepší jako nabídku a tak dále. Takže to nebylo, ale... No tak ale vize byla udělat to. My jsme tehdy měli vybrané místo v ambasadoru v kongresovém sále za 3 roky, aby tam ty lidi už byli naučený, aby jasně jsme je tam jako dostali v tu chvíli. Jako na Václaváku. No, tam jsme jako to, ale jako nemuselo by to vykažovat to místo, ale taková jako by takovýhle prostor. To bude zasnout pěkně. Zasnout, tam ty ochozy, prostě jako mít to prostě tip-top, no ale pak ten svaz byl trošku pro nás problémem a my jsme fakt jako to nedělali proto, aby jsme to v tu chvíli jako vydělávali, ale vlastně všechny partnery jsme si řekli, co na to seženeme všechno, tak do toho jako investujeme, aby jsme to posouvali dál. Mm-hmm. A pak to fakt začalo být fakt složitý a časově náročný a ne jako z našeho pohledu jako organizačně, ale díky některým věcem, které jsme tam dělali, takže jsme se rozhodli, že o to odpustíme a v tu chvíli jsem už právě nějak jednoho partnera jsme řešili, který, to bylo v roce 2016, kde se hledali někdo, kdo by se hodil k olympiádě a tak dále, takže jsem se dal, já jsem všechno u mě skoro začal u Bulduka v hospodě, kde odkud znám většinu sportovců a kde, který byl jedním z mých sponzorů taky během mojí kariéry a kde se plno věcí dělo, tak jsem tam začal Pepu dostal, s kterým jsme se vlastně v té době
domluvili, že před olympiádou, že ten marketing a PR nějakým způsobem se mu začnu starat, a to byl první sportovec, co jsem ještě další 2-3 roky profesionálně hrál, ale už jsem si tak jako připravoval půdu směrem, tady tím směrem, a věděl jsem, že když se o ně budu starat dobře, tak bude spokojený, takže v tom prostředí to bude otvírat další dveře, a to se tak nějak asi, řekl bych, potvrzovalo a asi i potvrzuje. Mm. No, já když jsem se díval na váš nový web Sportage, nebo mně přijde, že je novej, že když jsem tam byl... Vypadá pěkně. Před konferencí, tak byl jiný, fakt vypadá pěkně. Našel jsem tam teda 29 sportovců. Ale přečil jsem si vlastně, máte tam něco jako positioning Sportage. A líbilo se mi, že to vlastně... Že to nemáte popsaný, jako, že děláme manažery sportovců, ale máte to jako, vlastně popisujete to jako marketingovou agenturu. Jo? Nebo popisuješ jako Sportage. Líbí se, že propojujete prostě značky máme expertizu ve sportu i marketingu, propojen dvě oblasti, které společně přináší nejen čísla, ale také pozitivní společenský přesah. Pozitivní společenský přesah a férový přístup jsou zakořeny v našem DNA, což mi přišlo jako fajn, jako, že mají jako zkus to trošku jako popsat, jako vlastně co tím jako přesně myslíš a co se asi odráží v tom, s kým spolupracuješ. Ta vize moje je taková, řekl bych, možná naivní v některých věcech, ale mě to takhle baví. Baví mě. A já i s lidmi, s kterými sportovcima, kterými děláme, tak mě to potřebuje bavit, takže je důležité, aby jsme si sedli lidsky. Já bych vlastně chtěl, aby každý chtěl být u mě, ale zdaleka ne každý u mě bude moc být, protože nebudeme nikdy velká agentura, která bude schopná se postarat o hodně sportovců. Spíš to bude pro jednotky než tak ale 29 sportovců není málo. Jo, ale no, bych tady nerozvíjel úplně takhle. Je to víc, než jsem asi čekal. Jede ale to v různých rychlostech. Je přesně tak, jsou tam každý talenti. Jiného, jo, každý chce něco jiného a plně důležité, aby ty lidi byli spokojení. Jako, a ve chvíli, kdy nebudou, tak to je začátek jako konce. Ale v čem, jako mě baví budovat brandy těch sportovců. Nejenom na ně koukat, tohle, tady budeš mít XY peněz od tohohle, tohohle, z toho, a je mi to vlastně jako jedno. Zároveň se pořád řeší role jako influencerská, kde jako influenceři, jak nemyslím sportovci, ale různý, a sportovci na to často jako nadávají, ale já vnímám jako strašně důležitý influencery, protože ty děti, teď mám taky malé děti, tak prostě budou koukat na šílenosti. Ale přes, já si myslím, že ta vlastně jejich role je důležitější, než byla dřív. A když budou koukat jenom na sebe, na ten svůj výkon a ten jako prodávat, tak je to samozřejmě jejich volba, a já nikoho do ničeho jako nenutím. My si musíme sednout, říct si, já řeknu, jakou mám vizi, jakou mají vizi ty sportovci, a buď se to potká, nebo nepotká. Už se to taky hodněkrát jako nepotkalo, kdy představa byla jiná, a to je úplně jako v pohodě, to je důležité akorát si říct na začátek. Ale vlastně na to koukám jako z mnoha pohledů, co ty značky těm sportovcům přinášejí, nejenom jako třeba finančně nebo produktově, ale i brandově. Jejich, mě baví na nich tři roviny, to jsou takový, jako, který já tam potřebuji. Výkon sportovní, jasný. Druhá rovina, říkám tomu faktor X, příběh, něco, osobnost, charisma, něco, s čím můžeme pracovat, a třetí, že fungují. Což taky není úplně pravidlem, a výhoda je, že to znám z obou stran. Sám sebe sportovce bych asi taky úplně jako nechtěl, ale vidím tam velkou výhodu v tom, že vím, jak ty sportovci přemýšlejí, kdy a za nima chodit, kdy za nima nechodit, kdy je nechat bejt, protože každý ten sport, a tím, že tam máme, jako ještě ta vize byla vlastně mít tam různý sporty. Já jsem, když jsem začínal s Pepu, tak jsem jako chodil po značkách a říkali, hele, sport, jo, marketing, jo, peníze máme, chceme sport, ale rychlostní kanoistika, jako sorry, to není úplně jako, jako to, co bychom jako hledali, což je absolutně jako fair a dává to smysl, takže ta moje vize byla jakoby to portfolio rozšířit tak, ať tam jsou extrémní sporty, jsou tam mladý sporty, konzervativní sporty, jako masový sporty, třeba i jako luxusnější sporty, ať vlastně ten trh máme takým způsobem nějaký pokrytý a každému můžeme trochu něco jako nabídnout. Ale jenom dva kolektivní. Jsem tam kolektivní napočítal. Jsou vlastně specifická disciplína a složitá. Andrea Stašková, florbalistka, a Filip Langer, florbalista. No, tak Filip Langer je takový specifický můj projekt a hrozně jako mě baví a hrozně se mi líbí, kam se to vyvinulo. Ten faktor X, jak se zmiňoval u Filipa hodně. Faktor X rozhodně, protože on nekouká jenom na sebe. On kouká jako od začátku, když jsme se vlastně domluvili v 15. nebo v 16. a on už to měl nastavený jako jasně.
A on říká, já chci být jako nejlepší florbalista na světě, ale já chci hlavně být ambasador toho sportu a ukazovat to, že to není amatérský sport, že to vlastně jako jak musíme makat a dřít a tak dále. A dělat, být jako vzor pro ty mladý, jak to dělat, ukazovat jim, jak to dělat. A jako nejenom ve florbale, ale jídlo, jako všechno možné, všechny ty věci okolo, jak být jako profesionál, i když třeba to profesionální sport jako není. Takže mě tam hrozně bavila tahle z jeho role s tím přesahem a ty věci, které jako od té doby nastartoval a dělá, tak jsou jako vize byla, že za 5 až 10 let on bude, když se řekne florbal, tak on bude florbal. Nejenom jako výkonem, ale vlastně i těma aktivacemi, který bude jako dělat, i značkama, který s ním třeba spojíme a podobně. A to se postupně naplňuje a ještě úplně ne na 100%, ale rozhodně tím směrem jde, ale vychází to hrozně z té osobnosti a z toho, jaký profík on jako v plno těch věcech jako je a jak tím způsobem k tomu přistupuje. A třeba ve Švédsku, když tam přistoupil, tak tam měl televizní štáb na něj jako to hrál ještě v Kalmarsundu ze Stockholmu, že takovýhle profíka tam neměli a že to vlastně ještě jako neviděli, což mu přišlo jako vlastně smutný, protože doufal, že, že to tohle to prostředí tam takovýhle jako bude, ale on to jako nebere jako nějaký zklamání, on to spíš bere jako výzvu, jak i posouvat ty lidi okolo sebe, takže tohle to mě hrozně baví. A týmový... Jo, to asi založili prostě marketingovou agenturu, ne? Nebo jakože... No, no. Řeší jako content. Sítě, no. No, dělal si vlastní značku na doplňky, no. Protože tu kvalitu tam jako nenacházel u toho, co chtěl, takže je to jako hustý ve 21 letech, no. Co ten člověk je schopný vymyslet. Ale jinak týmový sporty jsou... Speciálně si fotbal, hokej a možná bych zmínil i tenis na ten jako na ten individuální marketing složitější tím, jaký části se tam pohybujou a že třeba tu motivaci nemají až takovou, protože i když jsou to sportovci, kteří se pohybují na globálním jevišti, tak pořád primárně jako marketingově jsou zajímavý pro Čechy a tam se ty částky úplně z jejich pohledu nepotkávají. Často řešíme, že existuje prostě někde nějaká hranice typu Patrik Šik, David Pastrňák, že prostě typu Markéta Vondroušová, že přelezeš nějakou jako přímovost svýho sportu a vlastně najednou nemáš důvod, proč by ses jako obracel zpátky do toho odvětví a jako snažil se ještě jako v nějaký sebeprezentaci. Dosáhneš nějaký work-life balance, že no. Chceš si ten to málo času, co máš, jako nemáš motivaci si to ještě zaplňovat. Jako. A přitom by to vlastně bylo jednodušší, protože jako znalost těch lidí, tady těch velkých je obrovská. Jasně, český lidi, český značky je nezaplatějí, ale vlastně ten, jako kdyby trochu slevili z toho svého a použili to spíš k budování, nějakým dlouhodobým budování toho svého brandu. Takže by to možná často bylo lepší, než jít ze spoda s tím jakoby neznámýma lidma a budovat je od spoda, že? Ale to jsem pochopil, že je to i částečně něco, co tě baví. No tak jsou tam dvě roviny, baví mě to, protože ale zároveň s tím je jako spojená je ta druhá rovina, že si ten vztah s těma lidma buduješ. To je vlastně možná i trochu ten Red Bull v tom, že ty jsou u nich od začátku a pak i za jiných podmínek s nimi jako zůstávají. A zůstává jako tady u takových sportovců získat si tu důvěru, ten vztah a vybudovat si to, když si očekávání ještě nemají takový třeba marketingově ani finančně, tak jako roste to nějak zdravě a je to postavené na zdravých základech, což se mi xkrát u některých sportovců potvrdilo, když k ním přišly nabídky takový i zvláštní z různých stran a vlastně to ani neřešili, protože to máme postavený, řekl bych, jinak jako smlouva, nesmlouva, ale jako to, co říkáš, rozhodně dává smysl, ale já si myslím, že pak tam do toho vstupuje třeba ještě faktor jako no jsou tam dvě roviny, jako i globální spolupráce, podle mě, jako tady u takových sportovců začínají ty lokální úrovni. Jako každý řekne T-Mobile, je to globální partner, no ale je to, máš tady T-Mobile Česká republika, ve chvíli, kdy to bude fungovat tady, tak je možný to posouvat třeba na evropskou nějakou rovinu a pak třeba někam dál, ale obecně jako český sportovci, nevím, to na globální úrovni budou mít strašně těžký, ale pak tam ještě jedna rovina, jedna věc je jako dělat to pro sebe, ale pak je tam i rovina, že se tím dá třeba pomáhat jako dalším. A to jsou třeba jako finance, dobrý, ten člověk už je třeba nepotřebuje, ale jako ve světě tohle je normální a lidi to třeba ani jako nevidějí, kolik ty největší v vozovkách hráči toho pak vracejí jako zpátky a řeší tam Ronaldo, že šel do Saudské Arábie a má z toho tolik, ale pak jako nevidějí, kolik oni díky tomu dokážou zase jak tím pomáhat, tak on už, ano, pro ně už to takový rozdíl nebude. Ale je tam podle mě ještě tenhle pohled, který tady třeba v Čechách se moc jako neřeší. Řeší ho třeba Kuba Voráček, že jo, díky tomu, že v té situaci
kdy tím chce pomáhat, se to dotýká jeho rodiny, takže tu motivaci má velkou a třeba kdyby v této situaci neměl, tak by to taky jako nedělal, ale tohle to jsou podle mě jedna rovina, kde kdyby o tom takhle někdo přemýšlel, tak to bude vlastně fungovat na obě dvě strany. Jo, tak máš tu trošičku, jako se to začíná zvětšovat, máš tu Tomáš Satoranský, že z hřiště NBA, Vítěk Rejčí, Petr Čech Sport, vlastně jakože se jakž tak... I ten Jirka Procházka vlastně Jirka Procházka nadací. Jakože tu a tam se objeví světlý moment českého sportu. Honzo, mně jsem líbil ten moment, pojďme se k tomu vrátit, když jsi to srovnával prostě ty klasické nesportovní influencery a ten sport, my jsme se před časem bavili, ty jsi říkal, že na to začínáš jako narážet, kdy prostě ty agentury tam mlátí těma číslama, který tam vytlačí ty influencery. A na druhé straně, že trošku bojuješ s tím, aby ti sportovci byli aktivnější v té prezentaci. Pojď nám možná říct nějaký takový jako dobrý case, pozitivní, kdy se to podařilo nějakého sportovce jako přesvědčit, ale má smysl se věnovat i těmhle věcem, nejenom tomu tréninku a on sám zjistil jako že to má nějaký prospěch pro něho a našel se v tom a funguje. Case je si složitý, ono to není o tom přesvědčit je a jako donutit je k tomu, aby to dělali. Oni, jako to je jedna z věcí, kterou vlastně si vyřešíme na začátku. Jestli chtějí něco dělat, nebo jestli vlastně něco očekávají ode mě, tak to musí být spolupráce. Já to za ně už neudělám. Takže ve chvíli, kdy na začátku víme, že nechtějí. To chytilo nějakou rychlost ještě větší. Poté, co jste ho takhle... Já často zmiňuji sport, který není úplně jako populární v tom, ale MMA zápasníky. Protože fotbalisti, hokejisti jsou v týmech, mají zaplaceno, vlastně se nemusí nic jako starat. Podle olympijských sportů vlastně nemá třeba prize money, ale vlastně ten systém je nastavený tak, kdy mají svazy, rezorty, mají plat a vlastně je o ně vlastně postaráno, že nic moc jako... Když nic vlastně dělat nebudou, tak stejně ten sport jako budou moc dělat, pokud budou teda jako ty nejlepší budou v té reprezentaci. A jako jsou to studenti často, takže jsou vlastně jako spokojení a kdyby zase představa to, tak MMA vlastně ty kluci jako nebudou moc ten sport jako dělat, pokud nebudou investovat vlastně v tom sami do sebe a nebudou schopni se na sebe vydělat. Takže mě teď jako před půl rokem jsme se mluvili s Leobrichtou a mě hrozně jako fascinuje, jak funguje, a taky on je možná case tady, kdy on sám vlastně takhle o tom přemýšlel, říká, mě to nebaví, já to dělat nechci, ale díky tomu, že to dělá a tak, jak to dělá, tak mu to otvírá hrozný možnosti v té přípravě, v tom sportu a já tam vnímám u těch sportovců jako jednu rovinu, kterou si podle mě neuvědomují, že když jsou vlastně v tom tí záři těch reflektorů, tak se jim to dělá relativně jako snadno získávat to publikum, tu pozornost. A tohle, co si vyberou, jako chápu, že i ty fotbalisti to třeba některý nepotřebujou a nemají pocit, že to nepotřebujou, ale ve chvíli, kdy si tohle vybudou během té kariéry, tak po té kariéře jim to zůstane a můžou z toho strašně těžit po té kariéře, kam často člověk jako nedohlídne. Mm-hmm. Ale znám jako fotbalisty, který teď je to dost mrzí, že to nedělali, protože to skončilo dřív, než třeba čekali. Ale tohle je to, co mi jako přijde, ta obrovská přežitost, kterou mají. A buď to, jak jako mají možnost tím naložit a ne, pokud po mě záleží hrozně o tom, jaký mají lidi okolo sebe, jakým způsobem jsou k tomu vedení a jestli čekají, jestli ty věci stanou sami nebo ne. Ale ten Leobrich, to je skvělý příklad, kde mě hrozně zajímá jako marketingově ten jeho potenciál, že je obrovský, sportovní potenciál je taky obrovský, ale sám nebyl schopný ho vytěžit zatím marketingově, takže to je něco, co jsme udělali. Udělali jsme k němu i marketingovou strategii a postupně tam k tomu ty kručky děláme, ale třeba, co mě strašně jako bavilo, tak bylo, když jako jsem se optal, co by vlastně jako chtěl, on říká, já bych chtěl být ve Forbesu 30 po 30. To bylo jako ne titul v KSV, ne titul v UFC, ale taková věc, tak mě to vlastně jako překvapilo. A možná ještě case tady Pepa dostal, s kterým jsme začali, tak... Jak mu je? 26? Jo, no, tak ještě má pár let. Ještě má. A Pepa dostal vlastně ta... Jak... A napsal to Zdravkovi teďko do té tabulky, jak se ptal nás na Instagramu? Ne, už jsem to řešil na jiný úrovni. A, dobrý. Takže tam bude, je to hotový. Ne, to nejde, tak to se bude vyhlašovat teďko někdy za 3 týdny, takže to, tak o tom se nesmí mluvit, ale myslím, ale myslím si, že tam teď ještě nebude, že má přesně, jako tuší teďko, ale co o tom si... Ale měl nějaký škralup, ne? On se jako rozešel s Octagonem tak nějak jako ve zlým.
A teď je v KSV, neměl? Já vím, Škralov měl jeden, to bylo, že Slavista, no. A na jednom pochodu tam proběhla nějaká strkanička před, ale to už je docela dlouho a tohle jsme spolu taky řešili. Takže to, ale ještě se vrátím k tomu Pepovi. Vlastně moje vize s Pepou byla od roku 2016 té olympiády, kdy získal stříbrnou medaili do Tokia, aby, když si řekne Pepa dostal, tak aby vlastně každej si dokázal s jeho jménem spojit jako tvář. A zapracovali jsme hodně na PR a u něj byla výhoda, teda nevýhoda, on má 3 závody za rok, z toho jenom jeden ho zajímá. 2 jede jako trénink na ten závod a jinak trénuje, takže jako jak to PR-ovi vlastně jako dělat, aby vůbec bylo co zajímavé. Ale vzhledem k tomu, že přítelkyně sportovkyně, on rybaří, kamarádi se s Benem Kristoem, rodiče, máme jazzová zpěvačka, táta, řezbář a podobně, tak ty témata se nám jako dařilo nacházet celoročně. První rok jsme měli asi 15 výstupů v médiích, tak od té doby jsme to pak začali krotit. Ale vlastně se to jako povedlo a mě vlastně baví těm sportovcům jako skrz to, protože ta dřina, kterou tím jako, to je jedno, jaký sport dělá, ta dřina je jako obrovská. Tak zaprvé jak pomáhat jim být nějakým způsobem za tu dřinu trochu jako odměněný a i ten jejich příběh vlastně přesah dostávat dál, protože to je pojem motivace pro jiný. Možná ještě takový další case tady, Marcela Joglová. Uhum. Maratonkyně. No nevím, jestli jako hezký to podle mě není. Ne, myslím to v finále toho příběhu. Ale ten její příběh jako byl brutální a složitý, ale je to podle mě hrozně silný příběh přesně v té motivaci a není to, nevyhraje olympiádu, nic z toho, ale zároveň se nám k Marcele povedlo přivést ty zajímavé značky a marketingově si myslím, že na tom jednu dobu byla možná líp než některý mistři světa. Pojďme to vysvětlit. Já myslím, že všichni to znají. Ona, nebo to jsem začal vnímat jako ten její příběh, až jako říkám v tom finále, kdy ona začala běhat během, co, před 4 lety, nebo něco takového? No, začala běhat, bylo jí tak kolem 30 let. Ona si prošla také složitá obdobíma v životě, tam bylo tam nějaké jídlo a další jako věci. Jasně. A vlastně to, ten běh si myslím pro ní byl, ten sport obecně byl pro ní důležitý v tom, že tady ty věci zvládla. Nadělala trenérku v jednom fitku a běhala různě amatérské závody, jako běhy lesy, jizerskou 50 a podobně a docela to jako vyhrávala. Její sen byl Ironman. No a pak jedna svěřenkyně zaplatila, že jela na kemp do Keni, tam trénovala asi 6 týdnů. Kvalifikovala se na mistrovství světa do Kataru, tam skončila myslím 19. Protože tam byly brutální podmínky, vedro a plno těch holek jako odpadlo. A jako Marcela si v životě jako peklem docela prošla, no tak ona to jako zvládla. No takže to byl jako úplný úlet. A na olympiádu chybělo pořád asi 8 minut, myslím, na limit, jako na, jako v atletickém prostředí, že to je prostě jako, to je hezký, že sní, ale je to jako mimo. Takže ten limit splnila o, myslím, že minutu a 3/4 ještě, nebo minutu a čtvrtě, jakože tam měla ještě rezervu. A za 3 roky nebo za 2 roky od té doby, co řekla, že teda chce vstát, tak ona se na ní dostala. Tam skončila kolem 50. místa, ale vlastně to už není až tak podstatný. Ale vlastně tím svým příběhem jako a běhání ještě během covidu šlo brutálně nahoru, hlavně to venkovní běhání, silniční běhání, protože to byl jeden z mála sportů, co lidi mohli dělat. Takže to se trefilo do takový, řekl bych, jako vlny. A ty značky dneska neřešejí, nebo výkon je zajímá, ale ty příběhy jsou pro ně strašně podstatný a strašně silný. A to, co my se snažíme, je zapojovat ty značky do těch příběhů. Ideálně, když ten příběh už budujeme, anebo tu pozici těch sportovců připravit na to, že když tam nějaký průlom se udělá, tak už je na čem to postavit. Takže u Marcely tam si to v několika věcech sedlo a teď už uvažuje o Ironmanovi. Zase jako ten další sen, který má, což mě zase hrozně baví a vlastně se mi to líbí, protože triatlon je zase nesmírně marketingově atraktivní sport a trošku jiná cílovka. Honzo, čistě prakticky, prostě máš tady 30 sportovců, úplně různý sporty, různý fáze kariéry, nebo u tebe je to jako hodně podobný, ale dobrý, různý fáze kariéry, různá frekvence těch velkých událostí, je spousta olympioniků, ale někteří jsou mimo ten olympijský cyklus. Jenom nám přibliž jako tu práci, jak jako každý má nějaký jiný očekání, jak se říkal, jak to jde prostě celý uřídit, jako tohle portfolio. Nejsi na to sám, že jo, je vás víc, ale jak s tím jako v těch podmínkách asi
bys se neznačil jako velkou agenturu, že jo? Oproti ostatním, jak vlastně to jde do celý uřídit tak, aby každý ten sportovec jako dostal tu péči, abyste mohli jako podpořit PR, abyste to mohli zobchodovat jako a propojit s těma značkama. Jak tohle máte nastavený? No tak do té doby, když jsi ptal celou dobu, tak to bylo v pohodě, když jsi pak zeptal na závěr, jak to máte nastavený, tak tím jsi mě trošku dostal do problému. Ale nastavený, no nám ty věci nějakým způsobem jedou a řekl bych, že jedou přirozeně, že tam není jako, máme plán u každého, co jako chceme, takže vy si máme jako strategii. S každým dáte si nějakou dlouhodobou strategii a nějaký akční plán na nejbližší období, nebo... Plus minus víme, jaký segmenty nás zajímají u toho sportovce, kdy má vrcholy, kdy nemá, kdy můžeme něco, pak třeba v té olympijské sezóně strašně jako důležitý kalendář těch sportovců, protože mají oni trénují 4 roky na jeden závod. Je. Takže tam pak musíme mít jako sladěný, kdy můžou vůbec něco pro ty partnery dělat. A vlastně... Takže máte někde na scéně jeden obrovský kalendář, tam máte ty jména? Ne, máme sdílený kalendář, nemáme nikde velký kalendář. Ale mám jako... No to máš, kdyby dělal takovou firmu, tak má na stěně obrovské vytištění fotky kalendář. Tamhle je na papír. Ale Pepi dostala se, kde vlastně Majda, tak to je moje asi klíčová v tomhle tom, protože dohlíží na to, aby ty spolupráce fungovaly, aby ty sportovci plnili to, co mají, a bez ní bych byl jako namalovaný v tomhle tom. A PR rovinu máme taky kolegu, tak plus to jsou jakoby takový dva, tři jako hlavní lidi a plus spolupracujeme tak různě jako s dalšíma, který máme jako nasmlouvaný. Takže rozhodně nejsme velká agentura, ani ta, jak jsem říkal na začátku, ta ambice a vize tam v tomhle tom není a snažíme se, nebo nesnažíme, jako já chci, aby to bylo udržitelné, možná tady to, kam jsme se dostali, tak je dál, než jsme čekali, ale rozhodně spíš ta vize bude, že se to trošku omezí, než že by se to zvětšovalo. Jsem sportovec, mladý, 16-letý a říkám si, asi bych to chtěl dělat trochu jinak, než to dělají všichni ostatní. Jako, co mi dneska ty nabídneš, je otázka jedna. Otázka dva, jsou dneska oni ochotní se jakoby o ty svoje příjmy dělit s někým, jakoby u koho, to řeknu ošklivě, ale jakoby nevidějí ten sportovní přínos, jakože to je vlastně ta nějaký. To je něco, co se děje jako vedle toho a znám to i od sebe, že jako hrozně často oni mají takovej ten, jakože nechci dávat peníze nikomu jinému, kdo mi nepomáhá v tom sportovním výkonu. Tak setkáváš se s tímhle často nebo ne? Setkávám se s tím, ale myslím, že... A v úvodní fázi řekneš, děkujeme. Ne, já víceméně s každým směrem řeknu, tak to vyzkoušíme a uvidíte, jakým způsobem funguje to, když budete spokojený, tak jako pro mě je důležité, aby byli spokojení. Já tam nechci, aby byli, když jedna se z těch stran bude nespokojená, tak to nebude fungovat a nezávisle jak na smlouvě to prostě nepůjde. Takže já myslím, že velmi rychle pochopěj nebo viděj, co pro ně děláme, jak pro ně děláme, že to není jenom o partnerech, ano, dělit se, ano, ale dostanou se k věcem, ke kterým by se nedostali, takže ono je to tak, že něco dávám, ale zároveň získávám a mám pro mě o dost víc, než jsem měl předtím, takže ono se tam to velmi rychle jako ukáže a zároveň máme třeba partnerství s KPMG, který nám pomáhá se smlouvama, s právníma věcma, s daňovýma. A to jsou všechno roviny, které je reálně jako stojí peníze. A kdyby si tohle měli řešit, tak ono na té malé úrovni jako to fakt jako smysl dávat nebude, protože často, když nám přijde smlouva na nějakou spolupráci za 15 000 a má 12 stránek a je úplně plná jako nesmyslu, tak a často ty agentury argumentují, ale tohle je naše standardní smlouva, všichni podepisují, říkám, nemůžu za to, že lidi jsou idioti a podepíše jako kde co. Já ty sportovce jako bráním i hodně. A to nenechám jako si, nebo nenechám je si nechat líbit věci, které oni nevidějí a připravuje na to, takže fungujeme na plno úrovni, bych řekl, který třeba ani nejsou jako daný tím, že bychom je pro ně dělat měli, ale takhle nějakým způsobem k tomu přistupujeme, takže ten vztah je, bych řekl, jako hlubší než jenom pracovní a ty lidi bych si odvážil říct, že jsou spokojení, takže za mnou přijde někdo, kdo by něco ode mě chtěl, tak já moc jako reálně spíš já koukám tam, kam chci, co mě jako zajímá. Já už vlastně nechci nabírat nový sportovce. toho se trochu děsím. Zároveň mě to i často mrzí v tom prostředí, když jako vidím ten jejich potenciál a co by mohli.
tak je i těžký pro mě říkat třeba jako ne, protože by mě to i třeba bavilo a chtěl bych jim, ale prostě to nejde udělat pro každýho, takže na to nemám kapacitu. Vytvořil se exkluzivní klub, uzavřený no, už. Částečně to tak je, jako asi možná trošku je, ale mě jako, aby mohli dostat ten servis, já jsem vlastně měl postavit tak, že to, co, tak jak jsem se staral o toho Pepu na začátku, když byl sám, tak to pro mě bylo důležitý, nebo je důležitý udržet pro ty ostatní, což tu letku jsem nasadil já, vysoko jak já, tak bych řekl i Pepa těm sportovcům, protože jak komunikačně, tak lidsky, tak i v tom, jak v tom prostředí funguje, mají vysoko postavenou laťku od něj a každý s ním tak trošku jako srovnávám. Ale je to, takovouhle cestu jsem si vybral, takže ji hodlám následovat a držet se jí. Ty jsi zmínil to strategické partnerství, no, můžeme označit strategické KPMG, nějaký spolupracuješ s Raulem, že jo? Tam ta spolupráce je o čem? Tak já, jak jsem říkal, že já ty věci moc jako jsem nikdy neplánoval a ty věci se tak nějak dějou přirozeně. A Raul jsou špičková agentura na eventy. Já eventy nedělám, dělat nebudu, ani dělat nechci, mám sportovce, takže se tam některé věci prolínáme a když to dává smysl, tak bych si tak některé věci nazdílíme, pomůžeme si. Takže to je takový strategický partnerství. A s klukama i s Raul jsme řekli kamarádi, takže mě baví jako všechno, jak jsem říkal, sportovní fanatik jsem a když se jedná o sport, tak kde můžu, tam pomůžu. A myslím, že kluci to vnímají obráceně i takhle, že narážím na to, že se lidem líbí, jak o tom sportu přemýšlím, jak k tomu přistupuji, jak těm sportovcům, jak s nima pracujeme, tak když taky můžou, tak se třeba rádi do toho nějakým způsobem zapojit, ať už oficiálně nebo neoficiálně, nebo třeba některé dveře otevřou, kam je třeba těžší se dostat, protože kontakty, síť kontaktů roste i u mě, ale pořád to není jako jednoduchý se dostat do všech dveří, kam člověk chce. Jo, a je to vlastně tak, jako říkal, ty cíleně buduješ jako takovou menší agenturu, zatímco ty větší mají tu možnost jako vlastně i de facto budovat jako ty mediální platformy, ať už ty eventový nebo ty televizní, že často nakupují televizní práva, že jo, aby dostali toho sportovce jako i do médií, tak ty to řešíš vlastně takhle strategicky, partnersky, nechceš to tahat pod svou střechu, ale i přesto jako je tam takový náznak, takový trošku jako vertikály biznisový a to tvůj druhý projekt, Sportage Futures. Pojď nám říct, kde jsi jako spoluzakladatel, pojď nám říct něco o Sportage Futures, jinak jak se to celý upeklo a co vlastně Sportage Futures nabízí. Upeklo se to tak, že já, když mi bylo 19, tak jsem měl možnost jít studovat na stipendium do Ameriky. Já jsem si v té době vybíral ze dvou možností, které za mě byly skvělé. V té době tam skvěl byl na úrovni špatný, takže by to znamenalo jako fakt se jít už jenom bavit, což já jsem v té době byl právě kolem toho 50. místa na světě, takže jsem si vybral tuhle možnost, ale jenom ten fakt, že jsem ty možnosti měl, za mě byl skvělej. No a od té doby úroveň skvoše na těch univerzitách šla obrovsky nahoru, jsou tam jako fakt skvělí hráči, na 5 bývalých světových jedniček, tam jsou trenéři na těch školách. A já teda ještě jako mentoru bych řekl spíš než trénuju pár dětí, který jsou takový jako šikovní v Čechách ve skvoši a více mi ta vize s nima je, že by na takovou školu se mohli dostat, což třeba dva z nich teďko minulý týden dostali, nebo byli kontaktovaní Harvardem, takže to mě tak jako hodně bavilo a baví. A zároveň i některý sportovkyně jsem v portfoliu Sportage už měl, který s Amerikou buď koketovali, nebo nějakým způsobem tam byli. Jedna z nich byla Irena Gilarová, oštěpařka, která vystudovala v Americe. A vlastně marketingové pro mě nebyla nějak jako zajímavá a atraktivní, protože vlastně to tam tím, kolik je tady oštěpařů a tak dále. Ale mě na ní hrozně bavilo to, že ona tam byla, vrátila se a ten vlastně příběh tam je v tom, že si tím prošla. Jako člověk, který má o čem mluvit, může o tom mluvit, má ty zkušenosti z obou stran a prostě absolutně skvělej. Tady byla Barča Malíková, atletka, která o tom uvažovala, Bára Semanová, plavkyně, o tom taky uvažovala. Jirča tam u Báry hrála docela zásadní roli.
No a pak se to tak postupně začalo schánět zase z více stran, když jsem začal hrát skvoš s klukem, kterým bylo 14, který to měl postavení úplně opačně. A říkal, abych jako, jeho cíl bylo Cambridge, Oxford, Harvard, Princeton. A jako sport zase tak moc jako nedělal a jeho cíl byl jako na kterou se zkusit dostat. A když by mu tam ten sport v tomu třeba procentem pomohl, tak by byli vlastně jako i s rodičima vděční. No a teď komu je 19, řeší akademický stipendium. On se teda stal s českou jedničkou ve skloči do 19 let, což bylo trošku i díky okolnostem. Dostal se na mistrovství Evropy, není to nejlepší český skločista, ale vlastně to, co se mu povedlo v tom skloči, tak je jako zázrak. Pokud by se na tu školu dostal, tak ten skloš by tam pravděpodobně hrál, i když by nebyl na tom stipendiu. Ale postupně nám to tak jako začalo dávat smysl dohromady, že to, co Irča dokázala dělat s těma atletama, jak jim pomáhat, tak dát tomu, já jsem řekl, že to zastřeším, že na to máme, řekl, lidský zdroje a možná nějaké jako procesy, které jsou k tomu potřeba, aby Irča se mohla věnovat to, v čem je silná. Ten moja tomu, jsme Mojmír Zálešák, oni teda ještě byli třetí v takové globální soutěži investiční sportgem. To bylo na Wharton. A na Penu pak byli jako na tom vyhlášení, nebo na tom finále, vlastně to nejlepší historický tým z Evropy. A je to jako úplný úlet, to proletělo jako médiama dalšíma. No a ještě jsme do toho zapojili. Tam byly s něčím minimálně, ne? Tam byly s nějakou, s čím tam byli? No, investiční projekt takový. No, taky, no. To bylo je to jako, no, teď vyšel, jako dělal rozhovor u ní ve škole s Danem Křetínským. To byl oni, jo, tohle, no, to byl oni, ten nový park. No, no, to je, on byl kapitán a víceméně jako taková hlavní osobnost toho. Hezky. Takže tam se to začalo jako v různých rovinách potkávat a ještě jsme do toho zapověděli Pavla Šnobla, který ho znám zase, kterýho jsem oslovil v minulosti na některé daňové věci sportovců v Deloitu, teď už v Deloitu není. A ne kvůli tomuhle tomu teda, nepřeplatili jsme Deloitte, ale jako zase ta ekonomická rovina tam je strašně jako důležitá a veliká, protože mě jako baví na tom, jsou tady agentury, který to dělají, ale mě baví vlastně dělat tomu jako osvětu. Je tady strašně moc sportovců a ty Češi ten sport dělají na obrovský úrovni, ale plno z nich neví, že tahle možnost tady vůbec jako existuje. Mm, mm. A profesionální sport, teď je to vlastně trošku proti sportage jako takovýmu, kde se mluvíme o té špičce to ledovce, ale na každého profesionální sportovce je mraky sportovců, kteří chtěli být profesionální a ne úplně to dopadlo. Zároveň třeba nechápu, že i svazy, jediný, který s tím vlastně tak nějak pracuje, tak je golf, že nepracují s tím marketingovým jako nástrojem, protože hodně jich je zaměřený na ten profesionální sport a chtějí ty jak nejlepší, ale tohle i z pohledu rodiče, když to dává tady ty možnosti, když do toho sportu investuju a tak dále, tak co mi to jako může přinést? V Americe tohle mají postavený úplně opačně. A furt taky v český svazy to hodně vnímá jako export toho svýho, svý investice, pryč, že vlastně. Zároveň, ale ty podmínky na těch školách, tam, jako jaký na ten sport jsou, tak jsou, tak ty jsi u hokeje docela blízko a ta NCAA liga je jako o dva levely vejš než mistrovství 20. A plno hráčů do NHL chodí z NCAA a je to, což se jsme baví, tak říkají, to je nejlepší jako příprava na tu NHL, jaká je, a taky ty podmínky, co tam jsou jako od jako zázemí po trenéru a jako všeho, to je prostě, to jsou profesionální týmy, o kterých tady člověk nemůže snít a to, co se tam snažíme dodávat, je ještě know-how právě v tom, že když je rovina, jestli tam chcete jako kvůli studiu, tak je to jedna rovina, jestli tam chcete kvůli tomu sportu, tak potřebuji trenéra, který je, někdo potřebuje hodnýho, někdo potřebuje skupinu tréninkovou, někdo potřebuje hvězda, někdo, každý potřebuje trochu něco jiného. A tohle je pak i v tom profesionálním sportu strašně jako důležitý, když se v tom chtějí jako rozvíjet. Ale mě baví dávat jako takové vždycky příklady. A loni proběhlo médiama příběh jednoho kluka baseballisty, který vyhrál Major League Baseball nejvíc odpalů. A on hrál golf nejdřív. A vlastně bylo amatérské mistrovství Ameriky, jemu se moc nepovedlo. Hrál tam s Bryson DeChambeau tehdy. A nedostal jedinou nabídku na stipendium v Americe, na žádnou školu. Tak on zahodil hole, začal hrát baseball, který jako samozřejmě jako Američan hrával, tak nějak k tomu. A za 3 měsíce dostal stipendium na baseball.
A jako sekundární vlastně efekt bylo to, že nakonec teda se stal profesionálním baseballistou a ještě vyhrál jako nejlepší odpal, nejvíc odpalů za sezonu. Mm. Ale ten jeho primární cíl byl, já se potřebuji dostat do Ameriky, jako, nebo se potřebuji dostat na školu a je mi jedno s jakým sportem, což je naprosto pro mě jako skvělý. Ale třeba proč jako skvošisti pak Američani nehrajou, protože ten tlak na ně i od těch rodičů, když vystuduju na Harvardu, no tak mám nástupní plat $150,000 a tím pak se postarají i o rodinu a tak dále, takže ten cíl tam je, je to jako opačně a reálně to mění životy a jsou tady příběhy, které jsou jako neuvěřitelné a já bych hrozně chtěl, aby se k těm lidem dostali i těm ať už k dětem, ať už k rodičům a věděli, že tady ty možnosti jsou a ideálně byli se dostali do třeba, i když tomu sportu se budou chtít věnovat jako naplno, tak aby se dostávali do toho, do takových situací, kdy je rozhodnutí ze dvou ze tří možností, které jsou všechny skvělé nebo dobrá a ještě lepší. To já myslím, že jako osvěta univerzitního sportu obecně, nebo toho, jak sport dokáže pomoct tady v tom univerzitní kariéře, tak my jsme v tom byli, že nám vůbec tam nikdo nic neřekl, že nějaká vůbec varianta, jako že se, když se dobře učíš, tak prostě můžeš jít se sportem někam dál, to je jako... Právě jste doposlouchali volnou část dnešního dílu podcastu Sport Alive. Pokud chcete si ještě víc, tak zaměřte na herohero.co/sportalive. Podpoříte tak tu tvorbu, kterou tady s Tomášem děláme. Moc vám za to děkujeme a teď vám pustíme ještě to, co z dnešního dílu uslyšíte navíc na Hero Hero. To stipendium ročně třeba od 20 do 80 tisíc dolarů ročně. Na ty Ivy League školy to možná i víc. Řekl bych, že mám cit na to, jaký lidi mají šanci být úspěšný. To se hodněkrát už mi potvrdilo. Freestyle BMX, Iveta Miculičová, je to nový sport v Čechách na mistrovství republiky. V ženách byla vlastně jako jediná, má šanci na medaily na olympiádě. Ten její příběh je skvělej, ale ty značky vnímají jako generaci Z. Co bylo to, co jsi říkal, budu dělat jinak? Jako, že udělám, zkusím ten trh trochu jako osvěžit. A jak dneska ten trh vůbec jako vypadá? Já myslím, že ta dnešní doba je v tomhle tom jako strašně skvělá oproti tomu, když to bylo dřív, že ty mladí jsou schopní už plno věcí jako dělat sami a nemusí na to čekat, protože mají reálně co nabídnout. To, že jsou fantastický hokejisti, je skvělý, ale to, jaký jsou lidi, je si myslím pro tu společnost ještě důležitější.